Tělocvična základní školy ve Štěpánkovicích hostila účastníky turnaje ve florbalu. Florbalový oddíl FBC Štěpánkovice pořádá turnaj pro většinou neregistrované hráče. Přihlášeny byly týmy z celého Opavska a všichni přihlášení byli ve velmi dobré formě. Máme tady 12 týmů a hraje se vlastně na 3 skupiny a potom bude vyřazovací boje probíhat. O přítomné hráče bylo dobře postaráno i z hlediska občerstvení. V tělocvičně se střídal jeden tým za druhým, každý gól byl oslaven ťukáním hokejkou o zem. Brankáři svá území bránili doslova vlastním tělem a dařilo se jim to dobře. Hra je dobrá, všechny to baví a uvidíme, jak to bude probíhat dále. Na vítěze čekali věcné ceny a poháry. Na první místě se umístil Segi tým z Opavy, druhé místo obsadil tým na Ostro složený z hráčů Chuchelné a Štěpánkovic. Na třetím místě se umístil FBC Price. Jo, závěrem bych chtěl teda poděkovat obci Štěpánkovice a základní škole Štěpánkovice za tady pronájem tělocvičny a všeho příspění na ceny. Ze Štěpánkovic, Lenka Racko.